Já děkuji za slovo. Zazněla tady už celá řada příspěvků, které vyčerpaly všechny možné problémy kolem poskytování lázeňské péče v České republice. Celý svůj projev jsem de facto předělala. A začnu tím, že mě zarmoutil pan senátor Horník, jakou máme smůlu na ministry zdravotnictví. Já bych chtěla říct, ano, já jsem 14 měsíců pracovala v této funkci a opravdu není co závidět. Tam totiž působí tolik aktérů, dokonce pořádající stávky, dokonce stávky lékařů, kteří si přišli před toto ministerstvo stěžovat, že jim neplatí zdravotní pojišťovny, ti si zřejmě spletli náměstí, kam měli jít. A tato funkce je velmi náročná z těchto všech důvodů. A pokud není politická podpora té strany, která toho ministra do této funkce jmenovala, tak potom opravdu to je velká smůla. Pan ministr Heger tu podporu má. To vám nemusím vysvětlovat, že tu podporu skutečně má. On si ji i zaslouží z titulu své odbornosti. Ovšem na druhé straně organizace zdravotní péče, která je určována penězi, tedy velikostí objemu veřejného zdravotního pojištění, tak to je bohužel ta věc, která zaujímá spoustu času všech možných organizátorů, lékařů, jejich nadřízených a tak dále. Prostě peníze jsou až na prvém místě. A to mě nejvíc mrzí. Já jsem totiž, abyste to věděl, pane senátore a všichni ostatní, předložila koncepci zdravotnictví. Tu přijela vláda Jiřího Paroubka, a leží takzvaně zaparkovaná ve Strakově akademii. Byli takoví mý kolegové, musím říct, kteří řekli, hele, já jsem to nečet, je to moc dlouhý. No prosím, tak je to moc dlouhý, ale ona ta péče je skutečně náročná a potřebuje to promýšlet ze všech možných úhlů a hlavně je třeba tímto způsobem zajistit tu péči po stránce organizační. A já jsem to tu říkala už několikrát, že prostě organizace zdravotnictví je dokonce samostatný, řekněme, teoretický obor, z kterého máme my lékaři všichni státnici. Tak to asi není tak zbytečná věc a myslím si, že pan ministr a případně jeho nástupci v dalších vládách by se měli k tomuto obrátit, protože péče, která je roztříštěná, chaotická, promýšlená jenom z pozice peněz, jestli na to je nebo není, tak ta za chvíli se zlikviduje tedy úplně totálně. A mám strach, aby veřejné zdravotní pojištění, a teď ať mi lékaři odpustí, nemyslím to proti nim, bude jenom na platy lékařů a vůbec zdravotnického personálu a péči si asi pacient každou bude platit sám. No a když na to nebude mít, no tak jde o eutanázii. A jestliže naše zdravotnictví vidí někdy vzor v holandském zdravotnictví, tak tam už to existuje. Tam je dokonce ambulantní přímá eutanázie. Pacient si zavolá a přijede lékař a sestra a prostě provede to, co si přál, to znamená usmrtit. Zřejmě pak zajistí ještě ostatní věci, nějakou organizaci to nepochybně bude mít, když je to tak dokonalé. Ale to bych si já osobně nepřála. A věřím, že všichni lékaři v České republice tento náročný segment vzdělanosti nestudovali, aby došli tady k tomu, k přímé eutanázii a nechtějí dojít, věřím, ani k nepřímé. Já jsem to studovala proto, abych lidem pomáhala, abych je uzdravovala, případně zlepšovala, ale rozhodně tedy nechci asistovat něčemu takovému, jako jsem teď citovala. To mě trošku rozčílilo tohleto a jenom ještě chci na závěr říct, pokud bychom měli někoho žalovat za velezradu, tak vím úplně o někom jiném,
který se podepsal na tom, že tato koncepce, která měla věcné základy, nebyla uskutečňována a po nástupu pana ministra Julínka se začalo od nemocných, poplatky, zvyšování spoluúčasti. To je řešení? To není řešení. Prostě za úroveň zdravotní péče ručí vláda, ministerstvo zdravotnictví a samozřejmě ostatní ministři, ale rozhodně nemůžeme začít s zvyšováním spoluúčasti. Tolik tedy k tomuto a jen bych vám chtěla říct ještě pár slov o tom, že toto, to, co jsem teďka jmenovala, se podepsalo i na určité, bych řekla, ano, na hloubce zdravotní péče, na různých specializacích. To všechno je pravda. Úžasně se zdokonalily různé technologické, diagnostické a léčebné postupy. Ale ubývá takzvaných týmových lékařů, kteří mají vzdělání poněkud více do široka než do hloubky a kteří dokážou udělat diferenciální diagnostiku a umí zacílit další postupy tak, aby to neobtěžovalo nemocného, aby se brzy dospělo k diagnoze a aby se, ano, na třetím místě ten systém příliš neprodražoval. Takže to je bohužel současný trend a můžu vám říct, že když bych se měla rozhodovat, ke komu bych si šla lehnout, jak se tak říká lidově, například při teplotách nejasné etiologie, tak opravdu bych musela hodně přemýšlet, komu bych řekla. A teď nemyslím celostátně, ale například v místě, kde bydlím. Takže to je to smutné. Na druhé straně vám chci říct, prozradit jakési lékařské tajemství, že já sama jsem prodělala operaci ramenního kloubu a poté jsem se podrobila ambulantní rehabilitaci, což bylo velmi tristní, protože to nebylo, všechny ty metody nebyly k dispozici na jednom místě, takže jsem přejížděla prostředky hromadné dopravy po našem městě a navštěvovala ta různá zařízení. Pak jsem jednou byla poslána i do bazénu, což má velký význam, tedy léčba pod vodou, jenomže ten bazén byl tak hluboký, že při neschopnosti pohybovat s levou horní končetinou bych se tam byla asi utopila. No možná, že to si třeba i někdo přál. No a jenom bych vám chtěla říct, že pak jsem se dostala do Mariánských lázní. Mariánky, někdo to vidí jako korzo, kolonádu, ano, Nobel společnost, zpívající fontána, to všechno je pravda, ale hlavně je tam vysoce odborná péče lázeňská a já jsem se za 3 týdny dostala domů zcela uzdravena. Předtím to vypadalo tak, že samozřejmě se to podepisuje i na psychice a na výkonnosti i mentální a tak dále, neboli tam mě skutečně uzdravili. A já musím říct, že po této osobní zkušenosti bych nikdy už rehabilitační a lázeňskou péči nepodceňovala, i když zpočátku, když jsem začala pracovat jako internistka, tak jsem k tomu určité sklony měla. Ano, tam se, to jsou obory, kde se většinou neumírá, to je pravda. Ale co je na tom důležité, že se obnovuje funkce důležitých orgánů, zajišťuje se soběstačnost toho člověka, a to má pak dopady i do sociální sféry, a umožňuje mu to kvalitní život. Bolest ramene mít natrvalo je skutečně tak, možná i blízko suicidiu. Chtěla bych vám říct, že objektivizaci prospěšnosti lázeňské péče se věnovali a věnují mnozí autoři. Bohužel to, se to jeví jako takový odlehlý segment, že ti, co o tom nevědí nic, i z pozice tedy zdravotníka, tak mají tendenci to podceňovat. Tím hovoří o své nevědomosti, takže na to bych chtěla upozornit, to bychom dělat neměli a když o některém oboru ví málo, prostě
ty znalosti se ohromně rozšiřují, tak je lépe jej nekritizovat a lépe se poučit, o co vlastně se tedy jedná. V žádném případě tedy to není placebo efekt, jako si někteří kolegové i myslí. Lázeňstvím se například zabývá pan docent Petr Petr, to se bude dobře pamatovat vám, z Jihočeské univerzity, který to vzal asi z těchto konců. Jeho žáci se zabývali tím, kolik medikamentů užívá pacient, který do těchto lázní přichází a kolik jich užívá, když z těchto lázní odchází. A tam byly statisticky významné rozdíly, což má veliký význam, protože redukce anebo vůbec vynulování medikamentozní léčby má zásadní význam. Jenom když si vezmete údaje ze světové literatury, že nežádoucí účinky léku, jejich kumulace, je na čtvrtém místě v příčinách smrti, tak to asi má tedy velký význam, jestli něco užívám, neužívám a hlavně kolik toho užívám. Ale to nebudu už do těchto detailů zacházet. No samozřejmě, teď jsem hovořila o pacientech, o zdravotnickém systému, ale o těch dopadech, které by to mělo v těch lokalitách, kde lázně se nacházejí, kde se tato léčba poskytuje, o tom už tu bylo hovořeno. A já se samozřejmě bych také chtěla zastat těchto lokalit, protože lázeňská péče, která se tam uskutečňuje na vysoké úrovni, dělá pověst celému tomu městečku, celému tomu regionu. A je to i místem turistických zastávek, čili to má velký význam i pro široký okruh obyvatel. Pozastavila jsem se nad tím, co bylo uvedeno v dopise, který jsme včera obdrželi. Doufám, že jste si ho přečetli, že za ním je pan ředitel Bláha, který tu také hovořil, a tam je napsáno, a to není z jeho hlavy, že například se chce přehodnotit poskytování péče dětem takzvaný mořský koník. Že by bylo lépe tyhle ty děti a možná nějak jako dovést k Máchovu jezeru, že by to bylo totéž, což je hrubá chyba, neodbornost, neznalost. Údajně teda to je nápad ze zdravotní pojišťovny. Tak to teda určitě ne. To mi připomnělo, když jsem kdysi dělala zpravodajku k tomuto problému. A kdy to jeden kolega lékař řekl na výboru, kde bylo spoustu návštěvníků, a kdy jsem se za to styděla a velmi oklikou a šetrně jsem vysvětlila, že voda jako Máchovo jezero anebo moře, tak to je veliký rozdíl, tam právě ty klimatické podmínky jsou to podstatné, co léčí dětské astmatiky a vůbec alergické choroby jiného typu, takže to teda to mi šokovalo. No, já myslím, že už déle hovořit nebudu. V podstatě jsem to všechno řekla méně uspořádaně, než jsem to měla připravené. Ale končím tím, že mě právě pan senátor Horník se dotknul s tou smůlou na ministry zdravotnictví, ať si je všechny seřadí, už jich bylo hodně, ať si porovná jejich odbornosti. Toto ministerstvo nemůže vést nikdo, kdo nezná provoz a vůbec problematiku zdravotnických zařízení. A tak si teď vypočtěte, kdo se tam taky vyskytoval a s jakou odborností. Děkuji.